Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu Sčítání 8, plus, Odčítání 12, minus, strana 8, Cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle obrázku doplňte příklady a vypočítejte je. Matýsek mi tady nabízí, že mi to ukáže, jak to myslel. Tak, červené krychličky, těch je. 8 a přidá k tomu modré krychličky, těch je 6. Aby nepřehlédl tyhle dvě, tak tu stavbu rozdělil. 8 plus 6, čili červených 8. Nejdříve k tomu přidal 2, takže už 10 a potom ještě 4, 14. Tak, teďka já sám. 3, 6 a 2, 8. Plus 1, 2, 3, 4, 5, 6. A teďka, kolik je v celé stavbě? Abych nepřehlédl, tak Matýsek tady má to rozdělené, čili 8 a 2, to, to se rovná 10, a potom tyhle 4, 14. Já si myslím, že spočítat to nebylo zas tak těžké, ale co kdybyste si podobnou stavbu postavili z opravdických kostiček, a nejenom tu první, ale i tu druhou, a spočítali to jako matýsek? Co vy na to?